Dorinko, co říkáš na to, že nás král pozval do zámku na ples? Já se tak těším, mama, ale teď nemám nic na sebe. Řekneme Vinskovi, ať zajede do města, koupí šaty, látky a šperky. Vinsku! Ano, milost paní. Vinsku, zajedeš do města a ve městě koupíš šaty, látky a šperky a pospěš. A co mám donést tobě, Bobáku? Co ti cvrkne cestou do nosu? Tak jo. A nebudu tolik zamáčená. Popelko, nechtěla bys jít s námi na ples? My by se ti všichni polikali. Nepokouněj a dělej to, co máš. Ježiško ty, holka, já bych na tebe málem zapomněl. Tady máte nakoupené šperky a látky. Oh, je nádherná. Koukej, mama. Oh, tobě to tak sluší, není boha, aby se do tebe princ nezamiloval. Je to krása. A tady je to tebe. Podívej se. Rozárko, ty jsi na mě čekala? Ty jsi věděla, že přijdu? Víš, co jsem dostala? Vidíš to? Myslíš, že by se měla projít na Juráškovi? Krása, sluší ti to. A co myslíš, že bys si dal tady tenhle ten šál, kterou si mám vybrat? Je, ty jsi nádherná, ty korále jsou. Ta zelená. Je, co by sluší hlavně ty vlasy, ty kudrny, ty jsi tak nádherná. A ty, Popelko, aby si neměla čas na hlouposti, tak ti tady vysypu hrát a čočku. Smícháme pěkně dohromady a ty do jedné ošatky dáš hrát a jedné čočku. A my si teď nepůjdeme tančit na ples. A já ti řeknu, kolikrát jsem tančila s princem. Jdeme? Jo, jdeme. Kéž bych tak na ples mohla taky. Ty jsou nádherné. Doufám, že už se svoji budoucí ženu vybereš. To se řekne, ty jsi vybral maminku. Tak běž tančit a konečně si vyber. Můj milý, víš, jak to bylo těžké pro tebe. Když takové nafouníme princezny hradí, půjdu kácet stromy do lesa. Tak jdi. Ale kamar, milý pane. Tohle dnes zdravíte urozenou princeznu? Omlouvám se. Omylem jsem se vás nevšiml. Proč hraje hudba? Hudba! Hrajte, hrajte!
Smím znát vaše jméno? Tváře umouněné od popela, ale princezna to není jasný pán. Všechna děvčata a jdou se zkusit střevíček. Vždyť to je náš Honzík. Co ty tady děláš, kluku šatá? Dorinko, princ donesl tvůj střevíček. Běž se ho vyzkoušet. A co ho zkusím? Dej, může být ta krásná princezna. Kéž by se mi vrátil můj střevíček. Ale ty jsou svatební. Našel jsem můj střevíček? Uznáš odpověď na moji otázku? Tváře umouněné od popela, ale princezna to není jasný, pane? Naše pořádka! A taky moje! Jestli budeš... Kde pak ty ptáčky hnízdo máš? Mom!